Ябабиша заявила о причастности России к ЧП, назвав подозреваемыми двух предполагаемых агентов ВРУ, которых Великобритания обвиняет в применении химического оружия при отравлении в Солсбери. Rusko má mnoho nepřátel. Ve skutečnosti je nepřítel každý, tedy kromě přátel, kterých je velmi málo. A jestli chcete vědět, odkud se berou ty věčné boje a proč jsme my Asiati tak neklidní? Měl jsem tě zabít už tenkrát, ty zmrde. Já vám to řeknu. Brzy bude válka. To vím. Všichni chcípnou a my půjdeme do nebe. Přesně tak! Já neznám, já vše neslyším. Dělám si srandu. Proč jsou myšky? Jmenuji se Nikolaj Popa. Proč nezemřel? Jmenuji se Kap. Vystudoval jsem v kešení. Kdo jsem? Kafka. Nebyl jste někdy v Salisbury? V životě jsem o Salisbury neslyšel. Thank you.